Co všechno v dnešním díle uvidíte? Tak počkej, s pořádným rozběhem. Jsi dal spawn point akorát tu. Počkej, to si... Tak, jo, taky, běžel jsem asi půlku zpátky té cesty, ale dal jsem to. Ty vole. Sehr gut. Teď se musím soustředit. Dokud to spadně a spadil znova. Dej pokoj. Tak čau, tady tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u další parkour mapy. Tahle mapa nevím, jak se jmenuje, protože ji Lucka nedělala pro nás, ale dělala ji pro jednoho fanouška. A... No, přečteme si, jak se jmenuje. Jinak pokud se pokazí, máte zase v rohu videa Zekirův pohled, tak to je teďka poslední dobou všechno parkouru, co? No. Tak, čili já si pouštím stopky, před chvilkou jsme začali tu mapu, kde jsme byli v Nedru, tu Nether map, dnes, čili to znamená, že máme pořád úterý, 24. ledna, teďka je půl čtvrtý poledne, tak stopky věží, a tady vidíte, že ta mapa je z 12. března, ze 4. poledne, tak co tu máme? Mapa, pravidla, spawn, o mapě, co chceš číst? Děkujeme to. Takže o mapě. Mapa pro jedno až dva hráče. Mapa je pro Ektalor Channel, ale může ji hrát i někdo jiný. Ahoj, já jsem Lucka, ale já jsem si 17 a toto je moje další mapa. Tato mapa se jmenuje My Parkour Map. Není moc dlouhá, má pouze dvě místnosti, je především pro Ektalor Channel. Vím, že máš videa složená z prostříhaných scének, ale prosím tě, aby moje mapa byla bez střihu a pokud možno s komentářem. Hodně štěstí, doufám, že se bude líbit. Datum započatí stavby 12. března 2016, 16.01. Datum dokončení stavby mapy... Tu není. Myši zjedli. Co? Myši zjedli. Myši zjedli. Tak se když čteš. Tak napisuj něčím bok, něčím a po ně provádu, že běhá skákat, jestli tam nevím, jestli tady viděl. Mhm. Survival tu není napsaný. Great. Jsi to počul? Jo. To je... To je tak hlasnější. První checkpoint, doporučuju se vyspat. Proč? Voda. Dobré, první místnost. Taky dáme to bez spawn pointu? Aha. Bože, nemám. Ale já jsem spadl. Ty vole, já nám vyskákám ze dveří? Tak čau. Bez spawn pointu. Čekej. Je, že zase po roce to bude mít. Tak ty vole, za to nemůžu, že... Ty, jak se z toho neskáče? Taky čekáš? No. Nečekáš. Hej, jak jsi to skočil? Normálně. Což je? Normálně. Ty vole, já tady držím mezeník, jak idiot a nic. Tak počkej, s pořádným rozběhem. Jsi dal spawn point akorát tu. Počkej, to si... Tak, jestli... Jo, taky, běžel jsem asi půlku zpátky té cesty, ale dal jsem to. Ty vole. Sehr gut. Teď se musím soustředit. Dokud to spadně a... Spadil znova. Dej pokoj. Goro spadně, goro spadně, goro spadně. Zapomněl otvorit dveře. Yes. Huu. Co to je? Další checkpoint, jestli chceš, můžeš se opět vyspat, čekej. Tak. Tak. Druhá místnost. Oh, tady už to je trošku větší. Tyhle, proč nemůžu projít dveřma? Mhm. Ach, ne, já jsem spadl, proto jsem A mě se směješ, to máš za to, že se mi směješ. Hej, ale jo, mě to úplně tak... ...se dvere po. Au. Čo, ty jo, to skočil. Hej. Jo, jsem chtěl povedat, že jsem toto město z celou mapu znovu bez spadnutí, tak jsem naspadl. Zamrzí, jo. No, že já se říkám... Automatický internet, děkuji za to. Ale teď to nemůžeš svádět na můj internet, protože já to teďka nehostuju, teď si to svádí na svůj internet. Já mám Erikut internet. Tak to by se nespat.
Tak stačí, jo. To noč, to nie je, to prostě to... Stačí tam vzadu. No, prosím tě. Hej, já to neskočím. Ho. No, Zekir. Nepamatuji si, jak jsem to posledně skočil? Ne. Mal si se rozběhnout z kolky cesty. OK. Jsem u checkpointu. Is that good? Hej, ty on to fakt funguje. Ty nevíš ten způsob, jak to skočit, hej. Ne. Jak se to skáče, poraď. Ne. Ne, jsem to skočil, tak můžeš už. Já jsem přišel na kraj úplně skoro, ibo jsem... Na ten žebřík. No nie na rebrík, to těsně. Yes, skočil jsem tam. Ibo jsem prostě dal rychle cetrova na rychlý sprint a... Aha, to není vyplnění. Exekutor, no. Ani cedulky to nejsou? Myši zjeduji. Já dělám ty myši. Jsi taky myš. Patkaně. Jestli chceš, můžeš se na mé mapě naposledy vyspat. Taky necháme to. Hej, vyspíme se teda, když už tady ty postele jsou. Tak... Tak už je, zapadá slunce. Fuj. To zbyl ty. Pekir? Vidím od začátku na konec, ne? Uděláme si screen takhle? Tohle byla fakt krátká mapa, víš, za kolik jsme to stihli? No. Mám na skokách 5.40. Dneska nám to jde. Tak jo, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkuji za schyutí, taky řekni sír. Ne. Klasika. A ten screen mám a my se teda máme pro dnešní u téhle mapy loučíme. Ticho. Doufám, že se vám video líbilo, jak se ti taky mapa líbila. 10 z 5. No, klasický hodnocení taky dobo, objektivní. Taky má zároveň asi novou hlášku, myši zjedli. No, to už požívám dlouho. Já jsem to ještě nikdy neslyšel. Takže pro mě to je nový. A zase někdy u další parkour mapy. Ahoj. Čus.